Keep smiling. Tak máme na servis zase Evo 3, nebo jak se tomu teď vlastně říká. Taková rutina, byl venku motor. Ještě tam není převodovka, protože převodovku tu mám teď rozebranou, aby se zkontrolovali kolečka a všechno, jestli tam je v pořádku. Tím, že to teď jede do vlastně na 3 závody, se to sem nedostane. Švédsko, Finsko a Riga. Takže se kontrolovali šály v motoru, který jsem počítal, že i vyměním, protože tam byly 2 závody, ale ono jim nebylo vůbec nic. Takže tam zůstali, protože byly fakt jako perfektní. Takže teď se pojďme podívat na tu převodovku, kde nějaký trošku vady byly, ale tak nic vážného. Tak tady máme rozebranou převodovku kvůli kontrole. Tady už jako zbyly jenom hřídele, na kterých jsou pak nasunutý kola. A tady. Tady ten zbytek. A v podstatě jediné, co bylo opotřebené, tak jo, tady ta jednička, dvojka, trojka. Jednička je v pohodě, tím, že se řadí v podstatě na místě, ale dvojkový kolo už má, že to je vidět, co to postříš. No má prostě tady ty kameny volámaný hranky od toho, jak se prostě z jedničky přeřazuje prudce na dvojku. Sice se u toho mačká spojka, ale prostě to tu šlehu tam dostane. Tady je z dvojky na trojku zase, to je ještě víc pojetý. Nevím, jestli to nevidět, ale... A s tím pak teda souvisí ještě tady ty přesuvné objímky. No, přesuvné spojky, která pomocí těch kamenů spojuje to kolo zařazené k hřídeli. Takže ty jsou taky na výměnu. V podstatě ono by to najezdilo ještě bůh ví kolik, ale asi lepší neriskovat. Takže měnit se bude tady to a tady to kolo. Tady ty přesuvné spojky, ty vyměním asi 2. Ta jedna, myslím, na jedničku a na zpátečku, že byla úplně bez vady. Jo, a pak ještě tady ta trubka na chlazení a ostřik olejem, protože to převodovka v sobě má i čerpadlo. Že to pomocí tyhle trubky ostřikuje ty kola, tak tam se láme neustále tady ten držák. Takže to ještě taky přišlo, tady už je ten balíček. Takže se půjdeme podívat, co je uvnitř. Tady jsou vlastně ty přesuvné spojky. Já to pak zkusím asi vyfotit, protože ono to ta kamera dokáže zaostřit. Že to má ty hranky
prostě neokousaný, prostě jsou nový. Takže to zase tak sezónu vydrží. Jinak takhle ta převodovka najezdila celou loňskou sezónu, myslím. Plus letos dva nebo tři závody. A tady jsou ty přesuvné spojky, tady jsou okroužky, které těsnějí celou skříň. A ty jsou vlastně takhle po obvodu. Tady je drážka na to. Tady pak přišly nový vypouštěcí šrouby, nebo jeden vypouštěcí, druhý nalejvací, protože oni jsou duralový a jsou už takový ožvejkaný. Tady ty nový kolečka. A ta ostřikovací trubka, akorát tu ještě zkusím asi tady zavařit, protože ono jim to praská. Jak je to tady prostě svařený, vyhřátý, tak tady to už je třetí trubka. Tak vždycky, když tu převodovku prostě jsem rozdělal, tak to bylo takhle upadlý. A u té minulý se ještě ulomila vejpůl, takže tam tady ten celý kus lítal v převodovce a někde to je i vidět. Nevím, kde to je, ale někde to tam úplně vyskákalo takovou díru. Stay round, get a plate now. With LO World, A kind fellow, sir. I'm in the work so hard, I'm on